Čau. Já vás vítám u nového videa. Dneska to bude trošku něco jiného. Vrátíme se ještě jednou na Klínovec, kde jsme byli minulý týden. I přesto, že nejsem nějaký závodník, tak když jedu do bikeparku, tak docela mě baví si zkusit dát jízdu vlastně na nějakém trailu od začátku až do konce v takovém nějakém v zásadě závodním nasazení. Takže dneska to bude jedna jízda na sjezdové trati od začátku až do konce, jeden záběr bez zastavování. Tuhle jízdu jsem natočil na GoPro Max se zapnutým horizont módem, což v podstatě simuluje funkci gimbalu a myslím, že ten záběr se docela povedl, takže doufám, že se vám to bude líbit. A jinak v týdnu se uvidíme zase u klasického videa. Pojďte se na to podívat a příště se vidíme. Čus! Jo, já točím. Pojďme, vzhůru dolů. Jeden! Full shred. Full set. Co teda? Ua! Okay. Thank you.
teďkom tohle hovado. Ah.